Wendy všechno spraví. Ty, Wendy, hele! Wendy, pomůžeš mi dostat se z toho? Už jste někdy viděli krátery měsíce? Vypadají jako oči, že jo? Lady! Ukaž se, jsem expertka na uzly. Když dám tohle tam a tohle sem... Jo, dostanu vás z toho. Jedem! Přidám na rychlosti. Na provaze je uzel. Wendy, můžeš nám pomoct? Rozvážeš ten uzel, prosím? Viděli jste, jak se měsíc usmívá? Wendy a její měsíc pořád má hlavu v oblacích. Vůbec si nás nevšímala. Není to dobrá kamarádka. Myslí jenom na sebe a vůbec nám nepomohla. Mohla bys zaletět pro misi? Ani nevím, kde začít. Chceš s tím nějak pomoct? Ty víš jak? Pochybuji, že je to těžší než titul z astrofyziky, že? Volant dáme nahoru. Ale to je kolo. Jasně, kolo jde dolů. Kolik to má vlastně kol? Mám vám s něčím pomoct? Ano, prosím. Já to spravím. Jen to chce trochu poštelovat tady, trochu tam... To spravím, protože jsme tak moc dobrý kamarádky. Tada! Není zač, kamarádky. Můžete se na mě vždy spolehnout. Aha. Tohle jde sem. A tohle sem. A tohle? Potřebuješ s něčím pomoct? Ne, díky, už mám skoro hotovo. Vyšlo to perfektně. Pomůžu své skvělé kamarádce, Lady. Potřebuju, abys mi opravila vozík. Je rozbitý. Podívej, co udělala Katie s plotem. Ne! Nohni je se zbírat. To je pohroma. Snaží se pomoct, ale v tu chvíli dopadneme jako ten plot nebo kolo. Někdo jí musí říct, aby přestala. Nach mě ti pomoct, kámoško. Ne, není třeba. Vyřešíme. Misi, měla jsem tě poprosit o pomoc při opravách, jsem to ale pohroma. No, prostě jsem v tom dobrá, můžeme to dělat spolu. A navíc, vůbec nejsi pohroma, jsi expertka na hvězdy a já bych se chtěla od tebe učit, moc učit. Magic Cheers! Takhle se můžeme koukat na měsíc společně, to je paráda! Neboj se, Vinny,